Dámy a pánové, naším dnešním hostem je Luboš Ksaver Veselý, youtuber, moderátor, novinář a také člen Rady České televize. Tak ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. Ksaver, uh, pan Drahoš napsal na Facebook, cituju, situace kolem České televize se stává velmi kritickou. Už jednou jsme tu měli státní televizi jako hlásnou troubu režimu a já tuto dobu už opravdu nechci zažít. Uh, vy chcete televizi jako hlásnou troubu režimu? Tak jako bojím se předně, že co píše pan mm, Drahoš, jsou jenom bláboli. Pan Drahoš lhář a křivák. A v čem, v čemu leže? No, přečtěte celý ten status, který, který jste přečetl teď od konce, nebo až závěr. A on v tom statusu například říká, že mm, rada vyzvala ke sběru jmén nepohodlných redaktorů. <laughs> Všechno lží. Nic takového není pravda. A bohužel je z toho patrné, že vůbec se nepodíval, ani si nepřečetl zápis toho jednání rady. A mě jako nevadí, když se tak jako běžně lže v životě tak jako přátelský, Řeknete, já jsem přijel pozdě, protože byl zácpa a přitom jste prostě pozdě vyjel. Tak to je taková ta lež. Člověk, který tvoří zákony, schvaluje a říká, kolik budeme platit daní a já co všechno. Lhát nemá a jeli přichycen no, za ucho, přilžit, tak se má buď to omluvit nebo nějak jednat. Já lhát můžu teoreticky, protože já žádné takové funkci nejsem. Ve veřejné no. funkci jste. Nebo dostal, jste placen taky z veřejných peněz, že jo, v Radě České televize. Je to zase k diskuzi, ale klidně to přijmu. No. Takže tam byste taky úplně no, Takže, na takže vodniku. hlásná trouba skutečně to byla. Myslím, že na to existuje analýza, kterou dělala nějaká vysoká škola k dohledání na internetu, z které vyplývá, že česká televize byla, možná je, nevím, dlouhou dobu hlásnou troubou TOP 09. V tom má pan Drahoš absolutní pravdu. O to z té analýzy vyplývá jasně, jo. to si někdy najdete. A no, že za minulýho režimu to byla hlásná truba. je samozřejmě, že byla. Tak to byl každý. No tak co. Ale to, že to pro režimní televize byla, je a bude, tak o tom vůbec nelze vést pochybnost. A my tady máme teď režim prostě Evropské unie, diktát z Bruselu, tak ta televize je jednoduše probruselská. A i že by byla nějaká hlásná trouba českých politiků, tak to si vůbec nemyslím. Teda jestli už se podařilo tu topku z toho vyštěuchat, to nevím. A tak to je zajímavé, protože uh, vlastně vy říkáte, že česká televize je hlásnou troubou, to znamená, že přiznáváte, že tam jsou nějaké politické tlaky, řekněme. A tak mě vlastně napadá, že pan Drahoš není jediný, pochopitelně někdo upozorňuje na tu situaci nebo vyjadřuje se k té situaci v české televizi. Je tam nějaká kritika, vlastně, která říká, že je ohrožena nezávislost české televize. A vy mi teďka říkáte, že Skutečně tam politické tlaky jsou, takže... To jsem neřekl. Já jsem řekl, že pro režimní televize. Já nevím, jestli na ty lidi někdo tlačí, nebo jestli to, jestli to dělají z přesvědčení, nevím, to se, mi nepodaří na tak jako rozklíčovat, ale vy jste říkal, jestli je ohrožená nezávislost české televize. Uh -huh. Kdybyste se mě na to zeptal před 14 dny, tak bych vám řekl, že není. A není je? Teď začíná mít pocit, že je. Jak to? Protože se do boje pouští politici, nejenom pan Kalousek, ale taky kníže napsalo nějaký dopis nějaké biskupské konferenci, vyjádřil se pan za orálek k tomu, pan Hilšer chodí vykřikovat na náměstí a tvoří tím tlak. Takže já, já poprvé se o tu nezávislost bojím, protože vidím, že politici naší Země korektně zvolení, naštěstí, nemám o tom pochybnost, začali vytvářet tlak na českou televizi, na radu a tak. Zasahují bezprecedentně do toho jednání, protože rada je své bytný orgán, má svůj jakus, jakési autonomní místo. A v okamžiku, kdy se do ní jakýmkoliv způsobem začnou trefovat politici, tak já to cítím jako ohrožení velké. A co kdybych vám řekl, že pokud někdo, a je to politik nebo není politik, tak cítí, že se dějí nějaké věci, které tu nezávislost České televize ohrožují, uh -huh. tak je přece v pořádku, když se ne? Zcela určitě. Musi, mu, musí říct potom, jaké věci. A můžeme o tom diskutovat, protože já si pořád myslím naivně, že diskuse je pro demokracii nejcennější. Tak super, tak pojďme jako po jednotlivých věcech, co mě zaujalo ohledně jako událostí, které se teďka v té radě dějí. A mám tady jako jednu věc, to by mě zajímalo, co si o tom myslíte. Týká se to vlastně zveřejnění platů různých lidí v České televizi. Pokud se nepletu, tak snad byla i žaloba na Českou televizi, aby, byla zveři, aby byl zveřejněn plat Václava Moravce. Co si o tom myslíte vy jako radní? Měli by se zveřejňovat platy zaměstnanců a externistů Českého Bylo televizory. by to nejčistší. A já jsem mnohokrát řekl, že uh, svůj honorář, nikoli plátu všem, uh, protože plat žádný nemám na Českém rozhlasy klidně zveřejním, zatím mě to zapovídá smlouva, kterou ten kontrakt, který uzavřete. A um, uh, Stál jsem se na to pana svého ředitele a domluvili jsme se, že si teď ke konci roku najde na mě čas, abychom si k tomu sedli. Takže já bych svůj veřejnoprávní uh, honorář uveřejnil klidně, protože byste se mě možná vysmal, jak málo peněz mám za vysílání v Českém rozhlase. Ale. Bylo by to nejčistší, ale já chápu, že by to mohlo spoustu lidí naštovat a nejde o Václava Moravce asi. Lidi to nejvíc dráždí samozřejmě. Já nevím, jak je Václav Moravec placený a kolik vydělává. Pro mě je dost důležité, kolik, jak je placený ředitel a to i pro obč jako občan, to říkám, koncesionář. I Jako člen Rady České televize to je myslím, že zcela transparentní a myslím si, že ten čtvrtmilionový plat je v pořádku. Je to manažer firmy, která má tři tisíce, tři tisíce zaměstnanců, ovšem bonus ve výši 2 miliony 400 tisíc mě přijde úplně uchylný. K tomu se dostaneme. Uh, mě by je ještě zajímalo k tomu vašemu platu v Českém rozhlase. Vy máte ve smlouvě přímo napsáno, že nemůžete zveřejnit svůj plat? Ano. ano. Wow, to jsem, já jsem v Českém rozhlase a toto jsem tam neměl napsáno. No tak já to tam mám, jsou se to dívají, to tam nějak formulováno. A i kdyby to tam nebylo, tak bych to neudělal bez souhlasu šéfa. No. Takže... Uh, Ale udělám to klidně, nemám žádný s tím problém. No ale teď, teďka nemůžete, že jo? No dohodnu se s ním a uveřením to rád. Jo. Takže se můžeme těšit na to, Můžete že budete příkladem těšit v tom. akorát se mě vysmějete potom. A tak mě napadá, protože zrovna třeba v tomhle tom, tak um, mně by to nevadilo, kdyby se zveřejnily platy zaměstnanců České a externistů České televize. Přece jenom jsou to veřejné peníze. A tak přemýšlím, jestli to nenechat jako na dobrovolné bázi, aby lidé podobně jako vy tak mohli to jako začít sdělovat. A tím by se možná ukázalo, kdo do jaké míry taky je ochoten být transparentní. Určitě, já, jsem, já s tím naprosto souhlasím, akorát s tím nemůžu nic udělat. Vy jste zmínil odměny pro pana Dvořáka. A to, tak hrubá měsíční mzda pana Dvořáka je 242 000, 170 tisíc 000 čistého přibližně. A se měsíčně. Z toho se dá vyžít rozhodně. A teďka je otázka, je to z adekvátní plat za vlastně top manažera jedné z největších mediálních institucí v České republice? To neumím říct. Neumím říct asi, kdyby to za ty peníze nechtěl dělat, tak by to nedělal on se přihlásil nepochybně do nějakého výběrového řízení a věděl, jaký bude kontrakt. A já ten plat nějak nespochybňuji. Já tvrdím, že je to v pořádku. Já si myslím, že dávat bonus řediteli veřejnoprávní televize ve výši 2 miliony 400 tisíc každý rok je prostě úlet. Není náhodou na těchto z těch typech manažerských pozic, ta bonusová složka vlastně celkem normální záležitost. Je, je. A taky vám řeknu, jak to, jak to vypadá. Podívejte se, když prezident Zeman hovořil, řekněme, ne zprostě, jak to jak byla slavná kauza kum, když si přesně pamatujete. No, tak řediteli českého rozhlasu, myslím, že stahli 200 tisíc nebo kolik. To je v pořádku. A celé roky. Když rozhodovali ty předchozí. A pardon, no, jenom tady k tomuto konkrétnímu případu. Přijde vám v pořádku, že ředitel nedostane plat, nějaké peníze za to, že pan prezident byl v živém, se, vysí, živém vysílání? Přijde, nese zodpovědnost? Je A to, jak jak je to měl? vlivnit, Je to velká diskuze, samozřejmě. No, tak jste šéfem toho, to jste hlavou něčeho. To je prostě snad v pořádku. A jako to měl. Mě napadá jenom ta situace, jak vlastně pochybil, jak to měl ovlivnit. Měl vstoupit do toho studia a říct pane prezidente, a ven. No, to nechce říkat, jak to, protože nechci tady dělat moc chytrýho. A mě by to zajímalo. No, jak Takže... kdybych rozhodoval jako manažer, tak bych tam tomu prezidentovi posadil moderátora, kterého ten prezident snáší. Třeba vás. <laughs> No, a, Tak já to asi už nikdy dělat nebudu, ale a, já jsem s ním odvysílal řadu pořadu na frekvenci jedna a nemuseli být zábavné, jako na českém rozhlase, a nikdy žádný podobný výraz nepoužil. No ale ro rozumím tomu řešení, chápu, a, pokud se nepletu, tak ten pořad moderoval pan Pokorný a, v té době? Já nevím. Nevíte? A... No jo, ale tak vlastně tímhle s tím řešením tak by vlastně došlo de facto k tomu, že by a, došlo k ovlivnění toho vysílání. Protože v tu chvíli pan prezident a, by tím, jestli mluví zprostě, nebyl mluví zprostě, tak by se vybral svého vlastního moderátora ve veřejnoprávní instituci. Ne, to on si žádného moderátora nevybírá, to přece moderátora pořadu určuje vedení té stanice, ne? tak já bych nad tím přemýšlel a řekl bych, je to, řekl bych si to, je to rozhovor s prezidentem, prezident prostě ať chceme nebo nechceme, tak chci, aby to bylo takový nebo makově, vybral bych podle toho moderátora a neposadil bych tam někoho, o kom vím, že ten prezident ho nesláší. Ale jinými slovy, ředitel Českého rozhlasu nedostal svůj bonus kvůli tomu, například. Že, že, například, že tam dal moderátora, kterého pan prezident má rád. Když to zkrátíme. No, už to, už to trošku formulujte formulujete jinak. Já bych, já jsem řekl, že kdybych byl v pozici toho manažera, jakož zaplať pámbu, nejsem a nikdy nebudu, takže bych tam mh, těmto věcem předešel tím, že tam dám někoho neutrálního třeba. A když by prezident řekl, toho nechci, tak bych tak použel, ale mh, toto bylo takové na sílu a myslím, že Zkrátka v mým pořadu nikdy prezident prostě nemluvil. No, já to, já je stačí jako vysvětlení. Zpátky k těm odměnám pro pana Dvořáka. A protože vlastně a, vy jste byl jeden z radních, společně s paní Lipovskou a panem Bradáčem a panem Mato, Mato a, Matochou, kteří a, hlasovali pro návrh, že teda o ty odměny by měl pan ředitel generální přijít kompletně. Což ty odměny tedy a, a jsou ve výši, vy jste říkal, 2 miliony 400 tisíc korun? Takový to byl návrh, myslím, no. Proč o ty odměny měl přijít kompletně na 0 a Čím si to zasloužil? Co udělal špatně? No, tento, ne, vy to neříkáte dobře, jo, já vás musím opravit. Nulu navrhovala paní Lipovská. A vy jste hlasoval pro? No, já jsem hlasoval, myslím, že proti 60 nebo kolik bylo. Mm -hmm což je milion 400 nebo šestset, sedmset, nevím. A říkal jsem to i na tom pracovním jednání rady, že si myslím, že nula je taky špatně, ale bonus je za nějaké speciální výsledky, za nějakou nadstavbu. A v okamžiku, kdy jsme se dozvěděli, že česká televize rok co rok za šéfování ředitele Dvořáka de facto hospodaří se ztrátou několik stovek milionů a dorovnávají z fondu takzvaných poplatků koncesionářských, to je fondu poplatků, které tam zůstaly ve výši 4 miliardy pořediteli Janečkovi, tak jsem si říkal, to není ten manažer, který by měl dostat plnění plný bonus. Tak já si myslím, já už se vzpomínám, jak to bylo, ale sám jsem to paní Lipovské na tom uzavřeném jednání říkal, že si myslím, že, že nula je taky blbě, ale toto bylo jako podle mě správné rozhodnutí a bylo to poprvé za celou dobu, protože tam to chodilo tak v té radě, Oni ho zvolili na druhé období jednohlasně, nikdo nehlasoval pro ani jedním hlasem, třeba to je takový zvláštní. Všem se líbil a všechno mu odsouhlasili, všechny rozpočty, všechno bylo v takovém klítku, nějak žádná veřejná debata se o tom takhle nevedla, to sám, myslím, dobře víte, a rok co rok mu odpinkli takovou do odměnu. Co, co, všechno bylo zatím, proč to tak bylo, proč se někdo nezdráhal, jestli někdo třeba navrhoval nějakou nižší, to už nevím, ale je to divný, tak já jsem rád, že, to, že k tomuto kroku došlo. Mhm. Takže ten hlavní důvod za vás je uh, to čerpání toho fondu a uh, poplatků. No tak jsou to peníze lidí. To, to je potřeba pořád na to myslet. Uh, 6, něco miliardy, tam naposílají lidi na poplatcích povinně s exekutorem za Krkem. Tak s tím by se mělo asi, když už ne hospodařit, abych to řekl, tak aspoň to nějak kontrolovat a myslet na to, že babička prostě někde tam na Šumavě, Bůh ví, kde, každý rok vidí znovu a znovu chalupáře za svých 135 korun, které tam každý měsíc pošle. A já mám pocit, že na toto se nikdo neohlížel. Já jsem tady koukal na ten rozpočet a vlastně na to, jak to je. A zaujala mě, a vlastně zaujala mě tam argument, a který mi docela dává smysl. Tak by mě zajímalo, co na ní řeknete. jo? Asi už jste ho slyšel, předpokládám. A jde vlastně o to, že koncesionářské poplatky tak se naposledy zvedaly v roce 2008 na částku 135 korun. Ta částka se platí do dnes. Ano. A existují propočty a analýzy, které započítají vlastně inflaci a zdražování cen a zdražování mest, a nevím jak přesně, to je ono je to asi docela složitý ekonomický problém, ale na základě například jedné analýzy, tak ta vlastně reálná hodnota toho poplatku je dneska 113 korun. Jinými slovy, během té doby, co se ten poplatek nezdražuje, tak náklady na televizi rostou a rostou. A tak já vlastně si říkám, jestli naopak to, co pan dvořák dělá, není správné hospodaření, protože tím vlastně pokrývá tu inflaci. A víme, že pan dvořák tlačí na to, aby se poplatky zvýšily, či aby se dorovnaly zase na nějakou úroveň. Takže vlastně není tohle naprosto logické chování ve chvíli, kdy máte fixní platbu na několik, vlastně v tomto případě desítek let, je pokrývat z těch úspor, které Česká televize má? No, nenazývejme to za zaprvé úsporami, Taký jsi fond, nevím, jestli se úspora je trošku, necvící, ale to nechci se tady táhat o slovíčka. Dobře, a co za dva roky? Protože v této chvíli je, je tam miliarda z těch peněz. Tak čím to budete pokrývat za dva, za tři roky? Říká nebo Kdy pokud pan se neproto, tak pan vykupu... Dvořák chce zvýšit poplatky výhledově? Uh, víte je to jedna co? ze strategií, kterou má dlouhodobě? Jako zvýšit poplatky. Pan Dvořák je generální ředitel České televize a poplatky může zvýšit zákonodárce. Uh -huh. Takže nevím, o čem. No to bez zesporu, ale a pravděpodobně tam je ten plán, tenhle ten, nebo já jsem to tak pochopil z vyjádření pana Dvořáka, asi ano, já jsem to také pochopil a přijde mi to ulitlí, Aby se zvyšovaly poplatky? No, přijde mi to, že to není starost pana Dvořáka za první, od toho jsou tady zákonodárci, od toho je tady poslanecká sněmovna a svobodně zvolení zástupci lidu. říkám to jako nerad, ale říkají, tak to je. A ti o tom mají rozhodovat. Tak já nevím, jestli... Takže pan Dvořák může dělat, co chce a poplatky asi sám on o sobě nezvýší, tedy může mít... Já nevím, můžete mít, můžete si udělat nějaký plán, business plán, ničeho, co bude záležet na přijímání zákonu? Víte, pokud, co potom... Pokud víte, jste veřejnoprávní potom... médium, přemýšlím, jestli vám zbývá něco jiného, že jo? No tak zbývá ještě hospodaři dobře, a vy jste to začal od těch odměn, no tak e, já myslím, že tam to jako začíná a říkal jste, viděl jsem rozpočet, tak já jsem ho viděl taky, já jsem ho četl ale co, co v tom rozpočtu vidíte? Co vidíte? No nic tam nevidíte. Co ti myslíte? No tak nevidíte, kolik, já nevím, kdybyste si vzal jednu nějakou věc, nepodstatný nějaký jeden pořad, nevím, co je třeba, nějaký, něco, co jde o půl třetí v noci na ČT2 a je na to nějaký rozpočet, tak manažer by asi začal tím, že, že, by možná řekl, musí tam být tenhle ten pořád, tak zaprvé musí, protože plní veřejnou službu, anebo nemusí. to je jako začátek. A musí stát ten pořád v nákladech 120 tisíc, 120 milionů nebo čeho, to je jedno. Tak tam asi by měli začít. – OK. Uh, – Protože tedy... já si myslím, že se ještě předtím musí předefinovat, co to je veřejná služba mediální. – Možná se k tomu to taky dostaneme, ale ještě by mě teda zajímalo tady k těm poplatkům. Tak tedy akceptujme uh, to, že uh, ředitel má hospodařit s tím rozpočtem, který má Česká televize, bez ohledu teda na to, že uh, je tady nějaká inflace a rostou nějakým způsobem zdové a všechny ostatní náklady. Tak to ale vlastně znamená, že od toho roku 2008 tak Česká televize by každoročně měla škrtat nějaké náklady. Každý rok vlastně. To není otázka vůbec na mě, no? protože tam, to je samozřejmě složitější, nevím, jestli jste třeba slyšel zasedání rady a teď se, nebo pan Vořák teď myslím, že informoval radu, že mluvil s panem, premiérem ohledně vratek DPH a takové ty věci, tak v tom je zamontovaných milion věcí dalších, kterými dva tady nerozmotáme. Já, už protože nejsem ekonom, já se o to velmi zajímám, nechávám si ty věci vysvětlit, ale řeknu vám, že když se tam teď zrovna řeší rozpočet, aktualizace rozpočtu, tak polovně věcí nerozumím. To já vím, no, ale hlasoval jste pro snížení odměn panu řediteli kvůli tomu, jak jste tady teďka řekl, že řekněme, nepracuje s financem a hospodárně, že jo? No, podívejte, tam těch důvodů bylo několik, myslím, že to najdete i v tom zasedání rady, je to komunikace s radou, je tam x bodů, které určují tu, ten jeho bonus, to není jenom hospodaření, jo? to je taky podíl nasledovanosti, ani co všechno, tak těch důvodů tam bylo několik a myslím, že tak, jak to dopadlo, že to bylo férové i vůči koncesionářům, koncesionářům, i vůči panu Dvořákovi? OK, tak ještě jinak. O, snažím se pochopit o, tu, tu věc, vlastně, jak vy se na to koukáte, nebo jak vy byste to řešil. A co by mělo pan generální ředitel Dvořák, tedy jakou by měl zvolit strategii v té situaci, ve které se nachází? Protože z toho, co já jako vidím, tak ty strategie jsou tři. Buď se snažit zvýšit koncesionářský poplatek, nebo razantně šetřit na nákladech, a nebo ty peníze brát z, nějakých, z, nějakého balíčku bokem, což v tomto případě, tak je ten fond poplatku České televize. Tak kterou z těch strategií, anebo nějakou jinou, by měl pan generální ředitel zvolit, aby a, třeba dostal větší odměny, aby vám přišlo, že hospodaří správně? Já jste si na to odpověděl. Podívejte, a případ Pozemku pod ostravským studiem televizním teď zcela ukázal v plné nahotě jeden problém. Pan ředitel audit tady těch nemovitostí české televize nechal zrad v loňském roce podle jeho vlastních slov to takhle on informoval radu. Já nevím jak to, je, já jsem ten audit neviděl. A celá rada nebo skoro celá rada nebo přinejmenším myslím že většina Členů rady říká, proč už se to dávno neřešilo. Tu, ten, tu budovu České televize v Ostravě nevzal nikdo před rokem takhle a ne, nepostavili na cizí pozemek. To se ví 10 let, 20 let, 30 let. Mm -hmm. Tak vy říkáte, oni letos nějak začali řešit, viděl jsem jakýsi průzkum, zvýšení koncesionářských poplatků řešil dávno. Už dávno měli vyvolat nějakou diskuzi, měli někde to mají prostor diskutovat s lidmi. Tak... A kdo? No česká televize a, a ta veřejnost hlavně. Um, pokud se nepletu, tak nebo tady přece ta, ten pozemek v té ostravě, nebo vy jste zmínili i odměny, že jo, tak to jsou částky, řekněme, v nějakých jednotkách milionů, maximálně desítkách například. Ale tady ten deficit vlastně těch poplatků, který vzniká tím, že se ty poplatky nezvýšily, tak ten se možná pohybuje třeba i v miliardách, jo. Takže to jsou úplně jiné částky. A vlastně já pořád přemýšlím, kde teda ten pan Dvořák ty peníze jako má vzít? No já se bojím, že vy to nevymyslíte. Jestli se mají navýšit poplatky, musí to udělat. Musí být změna zákona. Což pan Dvořák jste sám řekl, že jako jaksi nemůže, že jo. No samozřejmě, ale tak bych už asi na tom, vezměte se na tom od roku 2011, mám pocit, teď mi neberte za slovo plus, minus, tak to mělo být asi první, co měl začít dělat, ne? OK, takže vlastně vy byste byl spokojený, co s podařením České tauze, kdyby pan vořák tlačil na zvýšení poplatků dříve s předstihem a ne nyní? <laughs> Promiňte, já vám na to nemůžu skočit. Jo. To je i něco, co... Ne, já se to snažím ho... pochopit, tak to opakují svými slovy a klidně jo, to teda tak, jako... Tak já vám to řeknu, proč s váma nesouhlasím. Já bych byl spokojený s hospodařením české televize za prvé, kdyby uh, nebylo rok od roku v mínusu. Za druhé, kdyby ho mohl někdo kontrolovat za třetí, kdyby to směrem k veřejnosti bylo nějak transparentní, protože jsou to peníze těch lidí. Kdyby to byla firma pana Dvořáka nebo nějaká akciovka, kterou by třeba jednotlivé občané si koupili akcie, pak koukej, pak je ať je válná hromada, ať se to řeší. Ale to, takhle to vidím, takže já to nemůžu říct, že to by byl jediný okamžik, kdybych byl spokojený. Na to mám příliš odpovědnosti v sobě. Vy jste už naznačil poplatky, vy jste se vyjádřil, a řekl jste to i teďka tady, že byste si přál, aby poplatky byly dobrovolné v české televizi. Jak, bys, jak si to mám představit, tak byste na to jako šel konkrétně? Prostě od 1. ledna tady dobrovolné poplatky, kdo chce, kdo nechce, neplatí protože vím, že to je trošku na stole. Existuje jakýsi, nebo vzniká jakýsi spolek, který toto chce nějakým způsobem začít projednávat a já jim tomu pomůžu. A vyvolat diskuzi a hovořit o tom se zákonodárci, udělat zkrátka to, co měl udělat před deseti lety dvořák. Otevřít veřejnou diskusi, jestli by bylo to tak nebylo, ano, já myslím, že by to bylo fér. A ten, mám, ten mám, spolek, který mám jste zmínil... Mám na to stejný názor jako vy. Ten spolek, který jste zmínil, tak to je... Uh, jaký spolek? Jaký spolek? Nevím. nevím Jenom to. mě oslovili. Tam, bavili jsme se po Skypeu. že já o tom ještě zatím nic nevím, ale nadchla mě ta myšlenka, protože Česká televize si nechala zpracovat průzkum, z kterého vyplývá, že 84% občanů naší země, chce poplatky. No a já si říkám, tak to je super základ. Nebudou mít určitě problém s tím, aby byly o něco vyšší. Například já. Já budu první, kdo bude dobrovolně platit, řekněme, 300 korun měsíčně velmi rád, protože vyhazuju peníze za větší jako hlouposti. Tak České televize si vážím a potřebuji, aby tady byla, chci to jako občan. Takže jsem ochoten platit mnohem víc. Navíc, když jsem viděl ty lidi, co jsou ochotní demonstrovat, tak to si říkám, to jsou všechno, všechno jistí pláci, ale ne se 135 korunami, a třeba s tisícovkou měsíčně. A ti senátoři, kteří se bíjí v prsa teď, jak teda je ta, jak potřebujeme tu televizi, jak to všechno. Tak věřím tomu, že takový pan Drahuš by dal třeba 50 000 měsíčně ze svého senátorského platu. Uh, A česká okay. televize by na tom vydělala? Myslíte si, že na dobrovolných poplacích by česká televize vydělala? Jsem o No. Uh... Znovu říkám, mám na to stejný názor jako vy. Vy si to myslíte taky. Tak já jsem se u vás jako trošku poučil. Mm, teď uh, berete tuto informaci uh, z čeho? Nebo kde jste? Co jste říkal vy? A kdy jsem, jsem to říkal? Říkal jste to 7. 2. 2017 na streamu, kde jste české televizi tak naložil, že jsem se, když jsem si to pouštěl, tak jsem se úplně chvíl strachem. No. Jak jste tam naložil Moravcovi a říkal jste tam, tam pořád sedí těch 20-30 nějakých dětků prostě, kteří rozhodují, to by se všechno mělo dámy a pánové změnit. Jste to takový plamený, hmm. a já jsem s váma tak trošku souhlasil, abych jenom ubral, a na konci tam říkáte, že jste pro dobrovolné poplatky, tak vás beru do party jako prvního. To je, uh... Kolik byste bylo ochoten dát měsíčně České televizi dobrovolně? Nevím, nepřemýšlel jsem nad tím. To, Ale ne, to je vlastně uh, strašně pěkný, protože já na rozdíl od vás nemám tu páku to změnit. Já taky. A... No, tak máte. Jste, jste mnohem... člen rady České, takže tak tu páku máte asi trošku silnější. To, jak česká já. rada o tom, tom nerozhodla, ne, ne to už jsme si řekli. Ale, ale... ale vy máte spoustu publika, máte mnohem sledovanější YouTube kanál než já. A Vy jste jeden z těch, kteří můžou vyvolat debatu. Proto, proto mě to nadchlo ty vaše slova. A... Pokud bychom se bavili o nějakém ideálním světě a o... Nějaké ideální společnosti, tak si myslím, že dobrovolné poplatky jsou skvělá věc. A problém je, že pokud se vrátíme do té aktuální situace, do toho, jak je to dneska a jaká je společenská nálada v roce 2020, tak kdybyste se mě zeptal a kdybych seděl v nějakém orgánu, kde o tom můžu uh, diskutovat, tak bych možná nebyl tak razantní. můžu že... můžete kdekoliv. Ano. A tak bych asi nebyl tak razantní, protože můžeme se například podívat, sledujete situace v Polsku, jaká je s právními médii? Vzdáleně ano. Nechci, no. aby tady byl polský model. Nicméně v Polsku vlastně s těma poplatkama začaly hýbat. Začaly nejdříve tak začaly promíjet poplatky důchodcům, nezaměstnaným, sociálně slabým a tak dále. A platba poplatků v Polsku je vlastně... Nevím, jestli úplně dobrovolná, ale rozhodně nemusí vlastně platit všichni. Výsledkem v Polsku je to, že poplatky platí 13 obyvatel. A, a to, to by asi až tak jako, nebo je to problém, ale ten větší problém je, že pochopitelně stát přišel jako velký zachránce a dotuje tu televizi ze státního rozpočtu, čímž padem se z toho stala státní televize. A vidíme to i na tom obsahu. To já bych nechtěl. To já by... Takže aby byla náklady na českou televizi, aby to byl mandatorní výdaj. Státního rozpočtu to nechci. No a z toho já jako dedukuju, jestli kdybychom zavedli dobrovolné poplatky skutečně v roce 2020, nyní, teď, v této situaci, vy jste říkal, že by to České televizi pomohlo. Já, když se podívám do Polska, říkám si možná, že by to znamenalo velice razantní snížení rozpočtu České televize. Já věřím svým spolupčanům a věřím tomu průzkumu České televize, který říká, to je, to je z let letošního roku, pozor na to, to není nějaká jako. Staroba, který říká 84%. A to byla no. jaká otázka v tom průzkumu? No tak tam je otázek spoustu v tom průzkumu. Najdete ho na stránkách České televize. To, veřejně to není nic tajného, jo? to není žádný tajný dokument. A ptali se, jestli jsou lidi spokojení s vyšší poplatku, jestli byli ochotni platit víc, jestli by to byl zásah do domácnosti, do rozpočtu a tak dále, tak dále. A na konci toho celého je takový graf, který říká, 84% lidí je spokojeno a pravděpodobně by byli ochotni platit víc. Klidně. Já tomu věřím, musím říct, a mělo by to jednu velkou výhodu, odpadly by všechny tyto debaty. Například hmm. typu jako ten, kdo by nevěřil začerněným smlouvám, by prostě neplatil. Nevěřím neplatím. Tak těch lidí bude asi pár. A pak by byla velká skupina těch, kteří tomu sice nevěří, ale přesto by platili, to jsem jako já a vy předpokládám. A pak by byli ta většina, která by ráda platila, protože ví, že veřejná mediální služba je potřeba. No a tomu předchází ještě diskuze o tom, co to ta veřejná mediální služba je, protože já to pořád nevím. A vy si myslíte, že česká společnost a česká politická reprezentace je na tenhle ten model připravena? Věříte tomu, že by se u nás nestalo, ně... ne úplně třeba konkrétně to, co v Polsku, ono je to tam trošičku jako větší, že jo? ale něco podobného? No já především jsem dalek toho, abych určoval, jestli česká společnost je připravena na to něco přijmout nebo nepřijmout, protože to může říct jenom blázen a hlupák. Jak to? Vy to je takový v... validní myšlenka, ne? Jo, tak členka je val, validně, ale vynest ten soud, že naši občany jsou nebo nejsou na něco připraveni, tak to bych si v životě netroufnul. To tomu, že jenom debil, který si nevidí na špičku nosu. Tak uh, položím tu otázku tak, aby uh, vám to nepřišlo. Takovéhle, vlastně a já jsem mi položil, já se ptám, česká společnost a, a česká politická reprezentace, protože ono vlastně ve výsledku jde o tohle. V okamžiku, kdy, a sám jste na začátku zmínil, že nějaké politické tlaky na českou televizi jsou. Začaly to. Tak, no. Takže v okamžiku, kdyby se, a, a oni byli vždycky, že jo. Já jsem je nevnímal, no, tak, nebo necítil, teď je cítím zřetelně. A tak kdyby se otevřela ta debata o těch poplacích, tím směrem, že by se uvolnili ty poplatky například dobrovolnou bází, Bůh ví co, tak jestli prostě ti naši politici, které tam teďka máme, tak by té situace nevyužili. Z toho, z toho nemáte v obavu? Jak by mohli využít? Tak hlasovali by pro nebo proti. To... No to oni by už něco vymysleli. Jak je využít? To, to, to je možné. No. Nemusel by ten zákon, no zákon být napsaný dobře. Momentální zákon české televize, tuším, je z roku 1991, jestli se nemýlím. což už je taky nějaký pátek, mezi tím se změnila spousta okolností. Nastoupil internet, nastoupily platformy, YouTube, já nevím, co všechno. Na druhou stranu jako je tady spousta lidí, kteří chtějí věci tak, jak byly, tak to by se všechno ukázalo. Ale v parlamentu tam je 200 lidí, kteří si navolili občané, dali jim důvěru, hodili jim hlas. Takže jako podezírat teď někoho, že s tím bude nějak fixovat, to já bych nechtěl, ale věřím tomu, že by se lidi rozhodli správně a že by platili. A já bych byl první, kdo by chodil po Praze s transparentem platíte televizní poplatky. No nicméně, pořád od vás nemám tu odpověď. Na... Jestli to... jsou zralí na to. Nebo jak Jestli věříte současné politické reprezentaci, že by nevyužila situaci, kdy se dají do pohybu koncesionářské poplatky k tomu, aby posílili nějakým způsobem jak by to politický vliv? Že byste udělali státní televizi? Jakkoliv. Jakýmkoliv způsobem já si jiné, by ohrozili lidové zájmy? Já si neumím představit, než, aby udělali tu televizi závislou na státu. Nebo co ještě by mohli udělat? Mohli by jako zprivatizovat, myslíte? Nebo... Já nechci tady radit nikomu. A myslím si, že ta otázka stačí obecně položená, jestli by politici ten, se nesnažili zneužít tu situaci a posílit nějaký vliv. Jestli věřím. Hmm? Tak... K současné politické reprezentaci. Tak to musím říct, že nevěřím. <laughs> Už Xavera, když jsou ty Vánoce, odpustil Dana Přibáně klukům od kulatého stolu. Oni ho tam nechali blábolit opravdu nesmysly. Je... A nedělá to něco podobného, jako dělá pan Přibáně. Já jsem a ho nazýval všemi těmi jmény, častoval proto, aby mě zažaloval. Mohl bych vám říct k lže? Před tím vysíláním jsem se nepřipravoval vůbec. Ani na rozhovory s prezidentem. Proto jsem se ho možná zeptal, si má rád Existuje podle vás pražská kavárna? K může někdo z české televize říct, že Bobošíková je špatná moderátorka? Když byla krize v české televizi, takže jste ji fandil. To jsem považoval za na naprosto legitimní krok. Co když někdo využije díry v zákoně, znamená to, že pak je to chování legitimní? Jo.